Ahoj, lidé dobří. Máme 1. prosince. Venku opět krásný den. Jak říkám, za oknem u kamen je příjemně. A zase si počteme v, min v minutěnce. Řekla jsem, že je 1. prosince. Dneska to máme kratinké. Dnešní zamyšlení má název zdvořilost. Je to přirozená ctnost, která bývá zvláštním kouzlem osobnosti. Je dechem důstojnosti a skromnosti, je znamením jemného člověka. Je ovocem sebeovládání, ušlechtilosti a dobroty. Nenech se vyprovokovat k neuctivému slovu. Zdvořili vždy nakonec zvítězí. I v odpůrci zanechá dojem, že má dobrou vůli. Neuctivost, nezdvořilost je nejpochybnější zbraní, která každý boj již předem prohrává. I zrádný jidáš musí slyšet od svého zrazeného mistra. Příteli, láska je schovývavá a dobrotivá a mohli bychom přidat zdvořilá. Zdvořilostí dáváš každému člověku jistý projev úcty. Tím ho obdarováváš a činíš svým dlužníkem. Tak lidé dobří, mějte se hezky a zítra ahoj.